Ukaž ještě kávu, jak piješ. Ukaž, jak piješ kávu. Takhle ne. Takhle nepiješ kávu. To ne. To ne. Ukaž, jak piješ kávu. Takhle ne. Takhle ne. Jak piješ kávu. Ukaž. Koukej, takhle. Tak. A ukaž, jak piješ kávu. Tak ne. Ne, ne, ne. Ne, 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 ne. Puky mádí, takhle. Takhle. Tak pije kávičku, mladík, jejejej, to je dobrá kávička, mňamí, mňamí. Kam jdeš s tým hrnkem? Pojď sem. Máma, to není káva, to je rum. Na, fuj. Kafičko, kafičko. Páče. Kafičko, máš to pivo? Pivo. Pivo? To je pivo. Mladí, ukáž, máš to pivo? To je pivo. Ukáž. Máš tam pivo? Je tam pivo? Řekni pivo. Mádi, řekni pivo. Mádi, pivo. Řekni pivo. Máš tam Mádi, pivo? Řekni pivo. Makouši, řekni pivo.